si to do rupy, to bylo hlavou, Tome. Sleduj mi to, děláš tákoviny, vole. Tomiku. Pomoc, chlapci, jdeme dozadu. Záda jsou. Oči, oši, opo. Kryča. Má tady dva, jo. A stačí, nechoď tam, nech to tam, neunavuj se v tom. Tak, ne, ono, roztáhni to, nabídka, udělej mu nabídku taky, uži. Zara, zara. Lepší, lepší, jo. Pas. Tu králu. To mu přihrál. To nás cílej. Na to vytahování momentě, kdy tady má jeden... Tam není jeden na jednou, jo? Máš kryčů. Omiku dřív. Pojď, Luky, pojď, Luky. Ano, je to zbytečný. Kuči, mluv na něj. Tomáš mluví. Vyjdu Tomiku. Pojďte do nabídky, pánové, pojď. Tak dávej dlouhej, když nevíš. Když nevíš, pojď. Hele, podívej, Šion je tam. Šion, mluv. Šion, zamávej. Uči, dej mu to přesně do nohy, ne aby to skákalo, podívej, málem mu to vzali. Tak, zabij! Už ne. Kriča, naběh, Máro! Krásná, kombi. Hezká akce, hezká akce, ale kriči. Pro sebe, ano. Pojď, Kriča, pomož mu, Martě. Pro sebe suchý sá, záda přijdou. Klidu. Pojď. Mluvíme. Kubi, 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 kubi.
Pojď tam, pojď do té díry. Maro. Závarové sám. Maro, závar. Jsi lepší to za zakončení, jo? Tohle jsou góly. Ulice, pas. Šione. Pojďte. Pojďte mu někdo. On neví. Pojď. Štěpíno, dobře, dobře jsi tam zapracoval. Sám, otoč se s tím, pojďte. To je strašně daleko. To by musel být slepej, ty vole. Pas. Líp, vole. Honzo, zprcej ho klidně. Je to dobře, on jinak nepřihraje. Dobře. Pojď. Pas. Štěpíno, ještě chvilinku, jo, Štěpo, těch 5 metrů tam musím zapracovat a nepříjemný tu to. Zara. Mluv na sebe. Zara. Uraž to ven, pojď si pro to, přestávám, pojď, tak mlazej, výborně Krejčák, Zlatan, a goly, Potok, dej to tam. Co je dobrý? Pojď, otravuj, nevíš. A že za hlavou mi nemůžu umět. A zpátky. A Dani, pojď Dani. Máte vzadu. Máte tam vzadu za sebou, chlapci. To je škoda. Chyba. Nemůžete tam běžet všichni. A budeme hrát dopředu, nemusíme dozadu. Tome, pojď hrát. Pojď, máš tady beky, vole. Tomiku. Tomši. Dávej, dávej. Pojď tomu Danovi.
ruce máš sem. On vás oba přehodí, to on chce. Pojď, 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 na zem! Řekněte mu, že sám! Dobrý vol! Moment klidu, vem to, pojď, dej si na zem, pojď! Špatně to vidí. Do hlavy, pojďte! Jdeme do toho! Budeš ten balón! Čione, nabídka, pojď, chtěj hrát, pojď, Čione, od tebe to závisí, co budeme hrát dopředu, pojď, chtěj hrát, buď aktivní. Klidu, klidu, dejte si, hory, nehoďme to tak, na zem dáme, sám si, sám si. Dobrý souboj, Štěpán ještě, ale to není všechno. Tam, vrať to tam. Trošku výborně, důraz tam. Pojď do něj. Moment klidu. Jdi si na zem. Sám. Pojďte si pro balón, lidi, pojď. Nemůže ale přes sebe projít, pole. Je špatně. Máme ven to. Dobré, výborný presing, pojď. Vojta sám, ze zadu jde. Pojďte, Adam, Dan Lega, Dan Lega, pojďte. Danieli, Danieli, máš tam zase u Adama. Nepůjď! Dávej už. Pojď, pojď dovnitř. Neboj se toho, pojď. Tome, mluv. Dávej, přikryj to. Pojď sám, pojď sám. Vlastně je tam, vlastně je tam. Pojď vykombinuj, dávej, dávej už. Nebo no, mluv, mluv na sebe. Suchoš, jdeme tam. Jen pro balón, suchý, nekoukáme a jdem si pro to, pojďte. Podovaný, podovaný hned. Dobrý nábyk, pojď a pojď ovo si, uděláš ho. To je ono, pojď. Podovník. To je ono, vidíš, pár.
pojď s ním, tlač ho. Už! Někdo zůstane za Jarouška, někdo zůstane do Břeky. Vidíš, střílej, od toho to je. Zatřílou, řekni mu ty záda někdo. Pojď do něj, vole, ať ho to bolí, pojď do něj!
pozor na něj, pozor. Sám, sám. Ale nejseš vidět, pojď bojovat! Oj, Lukino! Lukej, nestrať! Pojďte kombinuj, jak ti zase, jeden, po a naveď to! Martine, nenech tam toho Adama. Martine, Martine, jo, dobrý, ale aby mi nedali, já rušek, ať vyleze. Pomož mu ještě hory, pojď, výborný souboj, pojď, dobře bojuješ. Bez falu, bez falu, bez falu. Nevadí, někdo serve, Kubo, pojď zabojovat, Kubino, zatlač na něj tím tělem. Pojďte ven, Kriča, on to ven, vypadni ven. Pojď, teď pod úraz, to je ono. Náš autíček, pojď. Pojďte z toho něco vytěžit, tam jste u Vápna. Ne, že tu zase bude zpátky během pár vteří. Žion, noha! Já to průmni. To je ono. Pojď, pojď! Čion! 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 Ty vole, zabojujte ale! Krásnej balón od Štěpána! Skákej! Skákej s ním! Máry skáče! Zpátky, zpátky! Krejča sám, nemáš záda. Pojď, pojď, pojď se sám plně. Rozděl to, Martí. Tak to prásky. Krása. Pojď, Dany. Souboj, Dany. Těličko bude. Pojď do vápna, pojď do vápna, přihrávka, přihraj to, Ergo! Tak a pojďte zkusit něco, pojď, Dané! Váka zpátky! Pojď s ním! A uraž to, Tome. Tak, to je ono. Pojďte pro balón, pánové, nikdo tam nejde, vole, chrápem.
Suchýno, kurník, vracíš se hodinu, dáme lego. Jseš záložník, ne krajní, ty vole, papen tady. Zapojte se, chceme hrát. Marin, záda budou, lepší tohle to něco s tou, dějte, hledej Šiona, zapracuj tam. Sám, půjď seš tam, dej si to razem, to je špatně. Pojďte mu pomoct, ale. Kupi tělo. Na zem dej, na zem. Do Aše se spát. Pojď do vápna, dovol si teď. Bouchej. A go. Ale krásná akce, výborně, hoši. Vrátíme za Kučio, nabízel se tam. Pojď to vrátit, výborný soubor. Pojď, hraj, není písem. No. Pojďte, kuci. Kuci, pomůžem, ať nemá klid. Dobře, Tome, vem si to. Nenech ho otočit. Zase Vojta sám, musíme ho volný dát, vole. Jeden vystoupí, pojď do něj, pozdě jsme šli, znovu. Pojď do toho, skáče to, pojď! Lukáši, pojď, tak ale pojďte trošku makat. Já už to kop na hovno, ale musím zabojovat. Dávej, Dane, někdo.
A pojď, pojď, prostor žaný. Maria Krejča, kurva, fix na mě. Lukáši, zasvěte na něj. Záda. Záda, Dani. Pojď ještě. Hraj na druhou stranu, kam hraješ, to prle. Ty se otočíš a jdeš ke svý bráně, to nemá logiku, ne? Vem to. Pojďte mu, ale. Pojď, dovol si, teď to můžeš vymýšlet. A bukej. Šion vedle. Martine, do prdele, dej to Šionovi, je vedle tebe. Pojď, Luky. Hega, vrátky, kurník. Dobře. Máro, jak to krásky bodlem třeba, ale ne, jenom počnu. Nenek. Tělo bude. Pomoc někdo, chce balón. Pojď, Jone. Tak vystřel, Sio. Vyprav. Dobrá byla, dobrá, Sione. Pojďme zpátky. Pojďte zpátky. Pomalu se vracíme, po ní vejdou tři, ty vole, Dajka, pojď do něj! Sám? Tak to uraž, pojď Krejča, hraj. Tak pojď. Dovol si, Štěpo. Zabojujem. Pojď do té hlavy. Pojď ven. Dane, to je škody. Dane. Máro, ale...
Běž mi do toho balónu. Hory tělo, rvi se. Bez faulu. Vekličková. Tělo. A dupej do brány. Mazej, kiličko bude. Pojď po tělo. Tělo teď. Sebe přikryj, pak se to. Hory domů. A po Štěpo, pojď tomu Štěpovi, či jo ne? Ani jeden nemluvíte, Ado. Hory, máš ho tady, Hory, víš o něm, jo? Zara. Pojď. Pojď jeden proti. Nemůže tam Kličková fůj. Pojď tam točí s tím. Pojďte. A Píno, zaber. A zase zpátky. Pojď, Marka. Důrazněj. Přidáme Marka. Pojď. Jdeme ven. Žeň to ven, Jarouši. Trech to. Brána prázdná, koukejte. Vole, já Martina nechápu. Martin, proč neboukneš? Ty vole, golman je vole 20 metrů před bránou a vy nevystřelíte. Za čeho to kopnou do brány? Těpíno. Prodlužte jej trošku, on fakt byl na vátě, začalo trefný brána. Sám. Pojďte do nabídky. Pojď se hazu to, Štěpán má. Pojď do něj! Bez faulu. Máši, koukej. Pojďte k sobě, ale. K sobě běžte, ne. Tomáši, vidíš balón, pojď. Pojďte proti. Pojď tam, dupej, kučino. Vy ti tam. Pojď další, pomož tam, Papíno, pojď! Výborně! Čeho, go! Pomožte mu. Pojďte to pomoc tam dozadu, pojď, Pápo! Pápo bude... Nabídka, chlapi. Pojď jeden do strany, pojďte. Cuky pro sebe. Cuky, zaberele. Hory bez faulu, jo. Cuky, pojď. Rozeberte si Davida někdo. Někdo dejvá vysokýho, pojďte. Jaro, jo. Vekličková. Pojďte proti! Uraž to! Pojďte ven! Hele, jde ti Luky! Pojď do něj, pojď, Lukáši, jsme daleko! To se dá získat, ty vole, ale musíte víc tím. Pojď, skákej jeden! Oh, dávej.
Šion tam je volnej. Šionovi dej, počio. Dané Rostánikovi, víc, Dané. Šion je pas. Pozor, bez faulu, bez faulu, bez faulu, bez faulu. Šionovi. Šeš. Pro sebe. Alázej, Štěpí. Pojď, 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 jdem ven. Žeň to ven. Liga pro sebe, Dani. Pojď rád. Štěpou zkušnost. Liga. Kurník zaberne. Kuky, Kurník, trefť mi ten balón, chceš souboj v Jovaným a bojí se. Pojďte hrát, pojďte hrát, pojďte vejš, pojď. Pojď, pojď, Kukyho. Přihrávej. Na zem, na zem, dej! Paulo,
Racing back end. Pojď, vracíme, pojďte zabojovat dozadu. Jsou tady tři oranžoví, pojď! Zára! Kurva, jsou vedle tebe, je tam Mára, ty vole, je tam Šiona, ty vymýšlíš píčoviny. Martine, to je škoda. Tam je to dostali gola, když je to zbytečný, ty vole. Martine. Otočit, ty vole! Pojď! Vracej to!
Ježiš. Ne, ty vole, nepřihraje. Co jako já? Nenech se odstrčit, lega!